Od začátku nového roku dojde v Ústí nad Orlicí ke změně ředitele kulturního centra. Byl vybírán ve dvoukolovém výběrovém řízení. Přihlásilo se celkem 7 kandidátů. Mohu prozradit, že to byly 4 ženy a 3 muži. Funkce se ujme novinář, moderátor a hudebník Karel Pokorný, který všechny posuzovatele přesvědčil o tom, že je tím nejvhodnějším kandidátem. Znalost místního prostředí a orientace se v té kultuře jako celkově byla asi tím závažím na miskách vah, které teda nakonec převážilo pro tohoto uchazeče. Nastupující ředitel slíbil o IKTV, že se ke svým vizím vyjádří až poté, co se setká se všemi zaměstnanci. Už v tuto chvíli je však jasné, že na něj a jeho spolupracovníky čeká celá řada úkolů. Jak dělat atraktivnější kino nebo dosáhnout vyšší návštěvnosti v kině, pak třeba konkrétně, co se týká Ústeckého Majálesu, velké téma asi před námi stojí, jak pokračovat nebo obměnit město v pohybu. Nejvyšší post kulturního centra bude nově obsazen i v České Třebové. Byli přihlášeni 4 abonenti, komise nám jako radě jednoho účastníka doporučila ke schválení. Ředitelem se od počátku roku 2015 stane politik, herec a režisér Josef Kopecký, který ve funkci vystřídá Františka Preisslera. Bych chtěl poděkovat za dlouholetou práci stávajícímu panu řediteli, který se rozhodl odejít jako do důchodu, protože tam odvedl velkou práci. Současný ředitel kulturního centra založil ve městě tradici 2 hudebních festivalů. V započaté práci chce pokračovat i Josef Kopecký. Zároveň má celou řadu plánů, jak kulturní dění ještě obohatit. Já bych chtěl výstavy ve větší míře vrátit i do kulturního centra. Nejenom třeba výstavy vzdělávací, ale i výstavy výtvarného umění. Novinkou by měly být také hudební a divadelní pořady. V malé scéně rozjet cyklus, a to jednak divadelní, protože malé jevištní formy na velkém jevišti se úplně dobře necítí a malá scéna je k tomu přímo předurčena. Diváci se tak mají na co těšit. Záleží však také na tom, jaké finanční prostředky budou mít kulturní centra k dispozici. František Kusý o IKTV. Každý všední den v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIKTV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Orlicko-ústecká nemocnice pořádala 7. mezioborovou konferenci. Úvodní slovo měl ředitel nemocnice Jiří Řezníček. Ten seznámil účastníky konference s projekty, které byly realizovány v tomto roce, jako například nepřetržitá bezbariérová komunikace s neslyšícími, nákup nové sanitky nebo rekonstrukce pokojů. Díky nadačnímu fondu S námi je to lépe si mohla nemocnice pořídit endoskopickou věž pro oddělení ORL. Řeč byla také o plánované fúzi s nemocnicemi Pardubického kraje, o které se rozhodlo 1. července letošního roku a plánovaných investicích na rok 2015. Veronika Polášková, OIKTV. Českotřebovská základní škola Habermanova uspořádala již 3. ročník akce nazvané Předvánoční jarmark. Program byl bohatý a plně v režii jej měli studenti. Jeho hlavní náplní byl prodej výrobků žáků školy s vánoční tématikou. Příjemnou atmosféru měla podpořit pěvecká vystoupení. Zájemci mohli navštívit některou z ukázkových hodin nebo se nechat na památku vyfotografovat. Pro návštěvníky bylo rovněž připraveno občerstvení. Specialitou události byl její dobročinný rozměr. Letos je to pro nás o to podstatnější a významnější akce, že ten výtěžek celý budeme věnovat Kubovi Halberštátovi na pořízení řečového procesoru. Podpořit žáka 9. ročníku školy mohli příchozí také nákupem na burze hraček. Nakonec se pro Kubu podařilo získat více než 24 tisíc korun. František Kusý, OIKTV. Divadelní soubor Vicena uvedl v Orlicko-Ústeckém Roškotově divadle premiéru představení Madame Kolombová zasahuje a neb kam zmizel ten diamant. Jednalo se o krimikomedii z pera Jana Váchala. Jsem ji zvolila z toho důvodu, protože ve Viceně jsem ji dlouho postrádala na repertoáru, právě Viceně jsem ji dlouho postrádala a tak jsem si řekla, že když se k tomu nikdo nemá, že se ta toho chopím sama. Příběh o pátrání po odcizeném diamantu nastudovali herci souboru pod vedením debutující režisérky Terezy Blaškové, která zároveň stvárnila roli novinářky Pamely Policerové. Mladá umělkyně tak seděla na pomyslných dvou židlích. Rozhodně náročnější je režie, protože když
hrajete, tak zodpovídáte vesměs sám za sebe, za tu svoji postavu, ale když režírujete, tak režírujete 12 lidí, musíte je nějak vést, musíte s nimi nějak komunikovat. Komunikace avšak s podezřelými byla i základním stavebním kamenem vyšetřovacích postupů Madame Colombové. Její představitelka uchopila roli po svém, i když drobnou inspiraci studiem detektivního žánru nepopřela. Občas jsem teda se koukala speciálně na Colomba, že jo, na televizi, a spíš co by dítě jsem si ráda četla detektivky. Protagonistou okradeného lorda Hamiltona byl Petr Tomášek. Toho si na jevišti dobíral komorník James a v zákulisí kolegové. Zlí jazykové tady kamarádi moji tvrdí, že hraju sám sebe. Jako jsem říkal, no tak mírně retardovaný snad nejsem. A že bych překypoval milenkami a penězi, to taky ne. Vše bylo pochopitelně míněno v nadsázce. Ta byla důležitým prvkem samotné inscenace. Co ten major? Nepřijede ani major Zeman. Má prý zaraka. Prosím? Zaraka. 30 případů a dost. Kdo byl zlodějem diamantu nazvaného Růžový ptakopisk, neprozradíme, ale můžete se to dozvědět při repríze, která bude v Roškotově divadle odehrána 28. února. František Kusí, OIKTV. Atletický oddíl Sokola Damníkov uspořádal již 31. ročník silničního výběhu do kopce pod názvem Čertovský běh. Na jeho absolvování se chystali účastníci v kategoriích od juniorů až po veterány. Závodu se zúčastnilo 86 závodníků, tady je dlouhá ta 3-4 km a převýšení 200 metrů. Trať jako již tradičně vedla z Damníkova do Anenské Studánky. Poté, co se běžci rozdělili do skupinek, se rozhodovalo o tom, kdo se ostatním závodníkům vzdálí a ujme se první pozice. To se nakonec povedlo Jáchymu Kovářovi, který dosáhl času 13 minut 55 vteřin. Já jsem myslel, že půjdu celý závod s Pavlem Hrdinou, že mě snad i v tom kopci udělá, protože on je takový silovější, ale viděl jsem, že je takový víc zadechanější už na konci Damníkova, tak jsem to jako slyšel to svoje a nakonec jsem se i od něj odpoutal. O 30 vteřin později, než reprezentant Jiskry Litomyšl, doběhl Jan Kopecký. Vyslanec hvězdy SKP Pardubice přemohl jak zranění nohy, tak největší nástrahy trati. Za tou železniční trati si člověk trošku odpočinul, protože tam byla rovinka, potom následoval náročný stoupání, pak bylo takový menší zhoupnutí ještě před konečným stoupáním, tam si člověk odpočal, ale pravděpodobně někde mezi tím třetím až 3,5 kilometrem to bylo nejnáročnější. Třetí příčku si vyběhal Pavel Hrdina z atletického klubu Perná. Nejrychlejší ženou byla Michaela Stránská, hájící barvy Iskarexu Česká Třebová. Její výkon měl hodnotu 16 minut 21 sekund. Na tenhle závod jsem formu nějak neladila, je to spíš součástí objemové přípravy, takže jsem si prostě říkala, že poběžím spíš na pocit, jak to půjde, a tak to vzniklo tak samo, no, to první místo. Jak Jáchym Kovář, tak Michaela Stránská překonali traťové rekordy v juniorských kategoriích. František Kusí, OIKTV.